Dámy a pánové, srdečně vás vítám v dalším díle svého vysílání s názvem Poznejte svého psychopata. Tentokrát jsem celý díl nazval Proč vás narcis nemiluje? A samozřejmě úplně na úvod bych nechtěl zapomenout na to, že si velmi vážím vašich reakcí na moje vysílání. Proč je tak těžké odejít ze vztahu s narcisem a vyrovnat se s rozchodem? A uzdravit se z těch traumat je samozřejmě široce propíráno na všech narcistických fórech. A pokud to sledujete, tak jako já pořád, tak si musíte uvědomit, musíte si všimnout, jak v podstatě negativní, agresivní a bojovný celý to prostředí je. Nic proti tomu, samozřejmě je známá věc, že jestliže se vám připlete do života někdo, kdo má narcistickou poruchu osobnosti, tak samozřejmě dokáže ve vašem životě způsobit spoustu bolesti a spoustu chaosu a v podstatě vás téměř zničit. To je běžná věc. Ovšem já si myslím, že bychom neměli zapomínat na ten prostý fakt, že jsme je prostě milovali a mnohdy nám s nimi bylo dobře. Samozřejmě, že s těmito lidmi nemáme ve vztahu co pohledávat, ale pokud si dovolíte ten soucit k sobě a dovolíme sami sobě přiznat, že celý to bylo o prostě obyčejný naší lásce k ním, tak celý ten proces dostane civilnější nádech a samozřejmě vznikne tam prostor pro odpuštění sami sobě. Vznikne prostor pro to, aby oběť, protože v těchto vztazích je agresor a je oběť. To je třeba stále zdůrazňovat. Není žádná relativizace, že všichni si za všechno můžou sami, to určitě ne. Ale tím, že prostě připustíme ten pouhý fakt, že jsme je milovali, nebo je ještě milujeme, tak celý se to, já bych řekl, zjednoduší. Protože často oběť nechápe, proč v tom vztahu je. Tak jednak je to její určitá obsedantní touha dostat lásku a bere si to od lidí, kteří nejsou vhodní k tomuto. Ovšem je tam prostě taky obyčejná touha po lásce. Protože nemějte obavy, celý to totiž nebylo o vás a není to o vás. V podstatě vy nemáte poruchu a někdo v dětství vás akorát vycvičil k tomu, že láska může vypadat jako vztah s narcisem například. O nich to totiž taky nebylo, protože oni nejsou schopni hlubokého spojení. Nevybrali si to. Tam totiž často se říká, tam není nikdo doma. Něco na tom bude. A je to prostě porucha. Stejně jako nás narcis neumí autenticky milovat, neumí nás ani autenticky nenávidět. I když proti nám samozřejmě kuje pikle, za našimi zády nás vyčerňuje jako nejhorší stvoření na světě, i když si myslí, že jsme zodpovědní za všechny jeho problémy nebo její problémy, já bych řekl, že ve skutečnosti se náma narcis příliš nezabývá. Topí se totiž ve svých vlastních problémech, ve svých vlastních démonech a má jich plnou hlavu. Je posedlý svou minulostí, tím, co se mu v minulosti stalo, a není to osobní. Je třeba si uvědomit, a tenhle náhled spoustě lidí, s kterými pracuju, pomáhá, v podstatě si představit, že máte co dočinění s pětiletým dítětem. A že vy, jako oběť jeho agrese, jste v podstatě náhradní rodič. Náhrada za toho, který mu v podstatě tuto poruchu způsobil. Proto bych řekl, že je tam i tolik nenávisti, protože já jsem hluboce přesvědčený, že narcis, jak jde životem,
odejde z původní rodiny, tak si prostě najde vás jako svýho náhradního rodiče, na kterýho může projektovat veškerý svoje, já bych řekl, nelogický postupy. A tady je třeba říct, že to, že nás nemilují, že nás nikdy nemilovali, je vlastně možná naše štěstí. Protože kdyby při svým destruktivním nastavení ještě byl schopen lásky, tak by nás samozřejmě zneužíval ještě víc, my bychom nebyli schopni odejít vůbec a poškození a míra manipulace a škod napáchaných tímhle člověkem by byly ještě větší, logicky. Protože bychom si prostě nechali líbit daleko víc, než jsme si nechali od nich líbit. Ale tohle není ten případ, protože oni milovat neumí. A neumí to proto, protože je to nikdo nenaučil. A hlavně nikdo je nenaučil milovat sami sebe. Proto jsou daleko víc než my závislí na podpoře okolí, to je třeba si uvědomit, jakkoliv to nevypadá. A taky to znamená, že žádný množství lásky je nedokáže změnit. Já bych řekl, že jim v dětství láska nebyla dopřána, nezjevila se jim, tak v podstatě neví, co to je. Jakkoliv vám čas od času narcis méně, hraničář víc budou tvrdit, jak vás milují, tak v podstatě vy si nesmíte plést obsesy a kontrolu s láskou. A taky nesmíte dovolit, abyste svou lásku k ním používali jako omluvu pro jejich špatný chování. A dobrá zpráva je, na závěr, ať už se budete snažit sebe víc od začátku s nimi vyjít, vydržet s nimi, tak někde vzadu v podstatě budete mít pořád ten intuitivní pocit, že tihle lidé vás nemilují. Já bych řekl, že ho nedokážete tenhle pocit ničím přehlušit, zadusit a tenhle ten pocit vašich pochybností, které se budou zvětšovat, vás z toho vztahu prostě musí vyvést. To bych vám samozřejmě všem přál a děkuji za pozornost a přeji hezký den.